Dnešní případ o přežití je vážně neuvěřitelný. Je o 20letý holce, která spadla ze 4 kilometrů, když dělala skok s padákem. Ten padák se neotevřel a ona spadla, přežila a ještě k tomu byla celou dobu při vědomí. To, že M. Carey celý pád přežila, je ale jen polovina tohle příběhu. M je umělkyně, spisovatelka, influencerka a cestovatelka, která vážně miluje život. Nebylo to tak ale vždycky. Když jí bylo 20 let, zrovna ve své rodné Austrálii dostudovala a vůbec nevěděla, co má dělat se svým životem. Se svojí nejlepší kamarádkou Gemou se ale dohodli, že budou cestovat po Evropě. A tak měli několik měsíců strašně moc brigád. Myslím si, že M měla v jednu chvíli 5 brigád najednou, aby si mohli dovolit 3měsíční pobyt v Evropě. Měl to být autobus, kde vy prostě spíte s asi 30 lidma, jezdíte po Evropě a druhá zastávka bylo Švýcarsko. Když byl teda nějaký pátý den týhle 3měsíční cesty, bylo jim nabídnuto skydiving, což je aktivita, kde vy vyletíte letadlem do extrémní vejšky, prostě 4-5 kilometrů a potom skočíte dolů. Nějakých 60 sekund padáte volným pádem, pak zapnete padák, prohlížíte si krajinu a přistanete někde na poli. Hodně z vás si asi teďka bude říkat, proč ona to sakra dělala. Ale tady já si musím zastat. Mně tohle to přijde jako věc, kterou určitě chci udělat. Podle mě je to skvělý zážitek a je to ve většině, jako obrovský většině případů fakt bezpečný. To, o čem se dneska bavíme, je teda ale samozřejmě obrovská výjimka. Gemma tam ale vůbec nechtěla. Jí to přišlo jako něco strašně zbytečného a celou dobu neměla vůbec dobrý pocit tady z toho celého dne. Completely against it. Didn't want to do it. Had no desire to do it. I'm not an adrenaline junkie like Emma is. Šla tam kvůli tomu, že Emma byla 100% rozhodnutá, že prostě skočí, a tak ona si řekla, že teda nebude jediná, která to neudělá a půjde taky. Instruktor si po cestě nahoru do té výšky dělal s Emmy srandu, že má nějak špatně připnutý nějaký pás na tom padáku, což ji nejdřív trochu vystrašilo. Potom se ho ale zeptala, aby ji uklidnil, jako jestli se někdy něco stalo, a on jenom řekl, že jediný zranění, který tam za celou dobu měl, bylo, když si někdo zlomil kotník, když dopadali, protože prostě ten pád nebo to přistání nebylo úplně hladký. Ale to je všechno. A to jí strašně uklidnilo, protože vlastně on byl hrozně upřímnej. Neřekl jenom, ne, nikomu se nic nestalo, i kdyby to třeba nemusela být pravda. Ona byla ale zrovna ten typ člověka, který miluje adrenalin, a tak se vlastně celou dobu nebála. Až právě do tohohle momentu, kdy vstoupali. Jinak oni nevstoupali takhle, ale takhle, protože to bylo vrtulníkem, což se skoro nikdy nedělá, ale oni teda zrovna skákali z vrtulníku. No a po desítkách minutách ve vrtulníku společně se svým instruktorem vyskočili. Nebyl to úplně skok, oni se spíš tak prostě naklonili z těch dveří a jako vypadli. Ty první momenty byly absolutně úžasný. M doteď popisuje, což je vlastně strašně zvláštní, že ona měla pocit, že tohle je přesně to, co mám dělat, že jsem na správném místě a úplně tak nějak najednou všechno viděla pozitivně. Prostě v ten moment, když skákala, byla strašně ráda, že to udělala. For the free fall. I loved it. I just remember feeling, having this overwhelming feeling of like, I'm exactly where I'm meant to be. And it just felt so calming. No a po asi 30 až 60 sekundách volného pádu přišel ten moment, kdy měl instruktor vytáhnout padák. Ale to on nějak jako neudělal. On prostě čekal moc dlouho. No a padáky dneska mají takovou schopnost, že vy když ho dlouho neotevřete, tak se otevře sám. Je to dejme tomu třeba po 60 sekundách. Ale co se stalo je to, že on ho instruktor otevřel úplně přesně v tu stejnou sekundu, jako se vypouštěl ten druhej, ten náhradní, který je automatický. No a kvůli tomu se proti sobě zasekli a ani jeden se nespustil pořádně. Instruktorovi se to dokonce omotalo kolem krku, začalo ho to dusit a on omdlel. V tuhle tu chvíli si taky už Emma říkala, že je to nějaký divný, že mu to trvá nějak dlouho a asi by už měl ten padák otevřít. Začala teda čekat na takový ten moment, kdy jakoby je to vyhrkne nahoru, což vlastně vždycky je, když ten padák vypustíte, protože prostě máte najednou hrozný odpor toho vzduchu. Takhle si teda dala ruce, aby to bylo všechno v pohodě, ale ono se nějak nic nedělo, kromě toho, že něco začalo strašně tahat za vlasy. And then I felt my hair kind of be ripped backwards. I thought that's weird, like they didn't warn us about that. Říkala se teda, že jako je to divný, že o tom nikdo nevaroval, že takovýhle věci se dějou, ale okej, a čekala na to, až se to prostě zpomalí, to padání. Ono to ale pořád nespomalovalo. Potom si všimla, že jeden z padáků plápolá před ní, což je dost špatně. Padák má být za váma. I remember seeing a tangled up red parachute in front of me instead of above me. Samozřejmě celou dobu volala na svého instruktora, jestli je všechno v pohodě, ale ten vůbec neodpovídal. And I tried yelling out to my instructor
and he wasn't responding and I thought maybe he just can't hear me. Ona si ale myslela, že neodpovídá jenom kvůli tomu, že je tam hrozně velký hluk z toho větru. Potom se ale asi otočila, no a prostě nějakým způsobem zjistila, že on omdlel. V tuhle tu chvíli se už země pod ní, která celou dobu nějak tak působila stejně, začala strašně rapidně přibližovat. A to znamená, že už se fakt blížíte a za pár sekund dopadnete. Jí začalo všechno v hlavě šrotovat a tenhle moment popisuje, že trval tak 10 minut, i přesto, že reálně to bylo pár sekund. Začala přemýšlet nad svojí rodinou, nad svým přítelem a vlastně začala cítit jeden pocit. A to byla lítost. Hrozně litovala toho, že si svůj celý život do tohohle momentu neužila pořádně. Vlastně poprvé pocítila takovou tu chuť žít, kterou celou dobu neměla. Ona vlastně jako jí bylo tak nějak všechno jedno, neměla úplně chuť nic dělat a teďka jí to tak jako probudilo, ale byla hrozně naštvaná, že tady tu chuť má asi tak 10 sekund před svojí smrtí. Řekla si teda, že ještě je hrozný, že její kamarádka Gemma, která letěla přímo nad ní, protože ona vyskakovala asi o 2 minuty díl, jí tam uvidí na zemi a to byla nějak tak poslední myšlenka předtím, než dopadly. Průměrná žena s průměrně velkým mužem, když jsou přivázaný k sobě, padají dolů rychlostí cca 200 km za hodinu. Zajímavý je to, že tohle je rychlost, kterou oni ani nemůžou přesáhnout. Je velký mýtus, že vlastně čím výš padáte, tím větší rychlost máte, ale to není pravda. Ta rychlost se jednoduše v nějakém momentu zastaví a už neroste, protože ta gravitace je prostě omezená. Takže ano, oni sice padali ze 4 km, ale už po cca 6 sekundách. Ano, takhle strašně rychle dosáhli tý nejrychlejší rychlosti, těch 200 km za hodinu. No a celkový pád trval okolo 75 sekund. Takže když to tak vezmete, je skoro jedno, jestli padáte ze 4 km nebo ze 400 metrů, protože prostě tu nejvyšší rychlost dosáhnete a tím pádem dosáhnete i toho největšího nárazu, když dopadnete. No a tam se teďka teda dostáváme. Co je úplně největší zázrak ze všeho je, že byla celou dobu při vědomí. Ona prostě neomdlela. Dopadla na pole lomeno trávu, dopadla cca 2 metry od nějaký silnice, ale blbý bylo, že ta silnice se nepoužívala. To znamená, že kdyby reálně tam ta Gemma nad ní nebyla, tak hrozně dlouho nenajde pomoc. Bylo totiž uprostřed Švýcarska někde v Alpách a ještě k tomu tam vůbec nikoho neznala a neuměla samozřejmě jazyk. Neuměla ani německy, ani italsky, ani francouzsky, ani rétorománsky. Teďka si pojďme projít jejíma myšlenkama. Úplně první, co jí napadlo, když vlastně dopadla a pořád žila, bylo WTF? Já žiju? Ona to vůbec nechápala, protože za těch pár sekund, co jí to došlo, že jako spadne, se už tak nějak smířila s tím, že prostě umře. Reálně vůbec neviděla, že existuje ta možnost, že pád ze 4 kilometrů můžete přežít. I just remember thinking, like there's no way I'm going to survive this. You don't imagine you can fall from that height without slowing down and survive. Což jak jsme už zjistili na mém kanále, je to dost možný. Tady je moje video, spadla ze 3 kilometrů, prodila se mezi krokodýly a přežila. A tady je moje video, kde žena na území České republiky spadla z 11 nebo 12 kilometrů a taky přežila. Takže ano, je to možný. Je strašný štěstí, že samozřejmě nedopadla na tu silnici, ale do pole, protože kdyby dopadla na silnici, tak pravděpodobně 100% zemře. Každopádně, první myšlenka byla to, co se děje, jak to, že žiju, tohle není možný. Druhá myšlenka byla na extrémní bolest, která probíhala skrz její celé tělo. Ona říká, že slovo bolest ani nepopisuje to, co ona cítila. Prostě to bylo tak nepopsatelný a je to úplně vážně šílený. Já nevím, pokud jste někdy třeba byli malí a blbí a skákali jste třeba z 2 metrů, jak moc vás bolej ty chodidla. Teď si vemte, že skočíte ne z 2 metrů, ne z 200 metrů, ne z 2000 metrů, ale ze 4000 metrů a to přímo na obličej a břicho. Ano, ona dopadla první obličejem, potom břichem, potom nohama. S tím, že na sobě ještě měla člověka, který vážil víc než ona, měla tam toho instruktora, který byl celou dobu v bezvědomí. BTV, on přežil. Neví se o něm moc informací, ale ví se, že přežil i přesto, že v tuhle dobu ještě byl v bezvědomí. Ta bolest byla ale tak silná, že vůbec nevěřila tomu, že přežije. Ona si vážně myslela, že umře třeba během dalších 5 sekund z toho, jak moc to bolelo. Nevěřila, že vůbec je možný, aby lidský tělo tohleto přežilo. A tím teda nemyslím ten pád, ale jenom tu samotnou bolest. Prostě to bylo něco tak šíleného, co si nikdo z nás nedokáže představit. Naštěstí. Třetí myšlenka bylo to, že ze sebe musí dostat toho instruktora, protože vlastně začala na něj myslet, že teda pokud žije, tak je určitě strašně zraněný a potřebuje pomoc a ona jí chtěla
chtěla jít najít, takže se chtěla zvednout a utíkat někam pro pomoc. V tuhle tu chvíli, když se ale snažila nějak tak převalit toho instruktora ze sebe, zjistila, že necítí nohy, nemůže pohnout prstama, necítí prostě cokoliv od pupíku dolů. Byla paralyzovaná. Jí to ale vůbec nedošlo. Ona si prostě jenom myslela, že je to nějaký divný a že teďka teda chvilku nebude moct hejbat nohama, ale vůbec jí nenapadlo, že jako by to mohlo být, protože má zlomený vaz dvakrát. Jenna byla tady v tu dobu ale asi ještě ve vzduchu, jí prostě trvalo 2 minuty, než dopadla. Ona o ničem nevěděla. Ona když byla ve vzduchu, tak se myslela, že všechno je úplně v pohodě. Ale její instruktor ano, a proto rovnou letěl za tou padající Emou. Ale trvalo dlouho, než tam přiletěli, protože měli padák a to padáte o 100x pomaleji než volným pádem. Taky teda je zajímavý, že dopadli asi kilometr od toho, kde měli původně dopadnout, kdyby padali správně. Prostě se hrozně posunuli. Ty 2 minuty, co tam Jenna nebyla, pro Emu bylo jako 20 příšerných hodin. Čas je prostě strašně zvláštní. Já o tom mluvím trochu tady a ještě bych o tom mohl mluvit asi tak hodinu a půl. Ale vlastně on neexistuje a je to jenom o tom, jak vy ho vnímáte. A ona to vnímala tak, že prostě to trvalo extrémně dlouhou dobu. Když konečně Jenna přiletěla na zem, šla za M a viděla, jak je její obličej úplně celý od krve a prostě tu strašnou scénu. Okamžitě začala teda strašně dobře myslet a uviděla, že někde v dálce jdou 2 lidi. Šel tam nějaký pár, ona za nima doběhla, vyloženě jim ukradla mobil, přiběhla k tomu instruktorovi s tím mobilem a řekla mu, ať zavolá 112, prostě jakoby sanitku, záchranku a všechno tohle. Jako první přijeli policisti. Oni byli ale tak mimo, že přijeli asi až po hodině. Takže ona tam byla hodinu jen tak bez jakéhokoliv ošetření. Jediný co, tak naštěstí instruktor a Jenna zase měli strašně čistou mysl, jakoby, tím teda myslím Jenny instruktora, a věděli, že se nesmí hýbat, že prostě má zlomený pas a mohla by jednoduše zemřít, a zároveň věděli, že nesmí nic pít, nesmí nic jíst, což bylo kvůli tomu, že jí čekala operace. Tohle to bylo hrozný pro Emu, protože ona to vlastně moc jako nechápala a strašně pořád jenom řvala, jako pomoc, já chci jídlo, anebo třeba řvala, ať jí otočej, protože ona prostě furt byla na tom břiše a to jí samozřejmě strašně bolelo, ale oni otočet prostě nemohli, protože by jí zabili, takže to bylo hrozný čekání. Potom teda ale konečně přijela policie, hnedka po ní sanitka a sanitka se na ně jen podívala a řekla, že okamžitě musí přiletět i vrtulník, takže ten přiletěl a Emě hnedka dali prášky na bolesti. Tady je taková vtipná část, kde ono jí to zabralo strašně rychle z nějakého důvodu. A už když vzlítali, tak prý prostě tak seděla v tom vrtulníku a říkala Jenně, že ten výhled je strašně hezký a úplně si říkala, je to hezký den, koukej na ten výhled. Furt nějak tak jako nepřijmula to, co se jí stalo, a je to takový zvláštní, ale zároveň, jak byste se vychovali v téhle situaci. Prostě to vůbec nevíme. Měla teda zlomenou pánev a 2x zlomený vaz, ale vlastně jinak jí nějak moc nic nebylo. Já tohle upřímně pořád nechápu a samozřejmě žádný fotky nebo nic nejsou, ale vlastně já nechápu, jak to, že její tělo se jako nerozpláclo. Já to asi jako nikdy moc nepochopím, ale teďka třeba, když se na ní podíváte, její obličej, na který dopadla jako první, vypadá úplně v pohodě. Ani tam nemá žádný jizvy, nic, takže to je fakt jako velký zázrak. A asi jde teda o to, že dopadla na tu trávu, ale stejně. Vlastně to furt nechápu, ale OK, je to samozřejmě dobrá věc, že to na ní není vidět. Po několika operacích jí taky ale řekli, že už nikdy nebude chodit, což je věc, kterou fakt nechcete slyšet, a jí to totálně složilo. První 2 týdny po téhle věci byly úplně strašný. Jediný, na co Emma myslela, je to, že chce ukončit svůj vlastní život a proto u ní musela být non-stop sestřička, aby jí hlídala, že se nic neudělá. Ona se totiž pokoušela se odtrhnout ze všech monitorů, odtrhnout se ze všechny hadičky a hodit se z postele, což by jí ukončilo život, ale po 2 týdnech přišlo takový osvícení. Ona se jednou hned probudila, byl to zase úplně stejný den v té úplně stejné nemocnici ve stejném pokoji, ale najednou si nějak tak řekla, počkat, já jsem prostě přežila tuhle absolutně nepřežitelnou věc, a v ten moment jí došlo, že to nepřežila jen tak, že to nepřežila jen proto, aby byla naštvaná v nemocnici v posteli a nehejbala se, ale že se bude od téhle chvíle snažit udělat si život znova co nejlepší a všechno přejít. Vlastně si vzpomněla na ten moment, kdy padala a hrozně litovala toho, že si ten život neužívala. And the main thing I remember feeling is just kind of regret for not embracing my life fully up until that point. V ten moment by dala úplně cokoliv, aby žila jenom další den. Jednoduše přijmula úplně všechno, co se jí stalo, což je strašně rychlý, jo. Většinou po takovýchhle hrozně dramatických věcech lidi nepřijmou nikdy, co se jim stalo. Celý život si říkají, proč se to stalo zrovna mě, a jsou v takový té mentalitě té oběti, ale ona to úplně otočila a už takhle rychle si prostě řekla, že já s tím nic neudělám a budu se snažit udělat to nejlepší ze svého života. Což spoiler, fakt se jí to povedlo. Po několika měsících ve Švýcarsku odletěla
přiletěla domů, pořád teda byla na vozíčku, ale prostě už byla v Austrálii a tam byla v jiný nemocnici. Byla to nějaká péče o celkově lidi, kteří jsou ochrnutí. A bylo to tak, že jediný cíl úplně všech tam bylo právě to, aby se znovu postavili na vlastní nohy. A v tenhle moment se stala další zajímavá věc. Ještě předtím, než vám o tom řeknu, si musím podívat na její Instagram. Ona už v tu dobu měla dost sledujících a přidávala velice často. Takže máme zdokumentovaný přímo i období, kdy se to stalo, a je to strašně strašidelný. Tady třeba fotka, kde jí asi spolužáci ještě přejou hezký trip v Evropě. Tohle je těsně předtím, než se nejlepší kamarádkou odletěli. A tady už jsou v Londýně, což byla první zastávka na tom jejich autobuse. Tahle další fotka je už z 9. června, což je ten přesný den, kdy se to stalo, a píše tam, jak se hrozně zamilovala Švýcarsko. Pravděpodobně to je tedy jenom pár hodin před incidentem. To je strašidelný. No a tahle fotka je už ze 13. června, to znamená, to už je fotka, která byla přidaná 4 dny po tom všem. Přidala ji teda z nemocnice a většina lidí pravděpodobně nevěděla o tom, co se jí stalo. Ta další fotka už i ukazuje to, jak v nemocnici je, a strašně moc kamarádů se tam ptá, co se sakra dělo. Tady už dává třeba, že jí chybí kamarádi, nebo motivační citát o tom, že je vždycky nejtemněji před úsvitem. Což je asi znázornění její změny nálady po nějakých těch 14 dnech. Dále jí tady třeba vyvezli konečně na slunce, na švýcarský slunce, jak ona sama píše. Na další fotce vidíme merch toho autobusu, ve kterém oni měli přispávat. Vlastně strašně smutný, jak ona si vůbec neužila ten strašně vytoužený výlet, protože tohle všechno se jí stalo jenom 5 dní potom, co ho zahájila. Tady už je třeba přání od jejich kamarádů z Austrálie a tady vidíme, jak letěla za $69,000 do Austrálie. Ten let byl tak drahý kvůli jejímu stavu. A v tenhle moment se stala další zajímavá věc. Jeden z pacientů, co tam byl, jí řekl něco ve smyslu: pokud nebudu nikdy chodit, tak nikdy nebudu šťastný. A ona si to tak nějak jako hrozně vzala a řekla si, že tohle se jí nelíbí. Že ona nechce být ten člověk, který bude šťastný jenom pokud něco. Jenom pokud budu chodit, jenom pokud budu mít peníze, jenom pokud budu mít dům, jenom pokud se přestěhuju. Ne, ona si řekla, že prostě je možný, že už nikdy nebude chodit a že tady ten mindset je strašně nebezpečný. A proto se rozhodla, že bude šťastná, i pokud by celý život měla být na vozíčku. Potom jí dokonce už propustili z nemocnice a zjistila, jak hrozně těžké je život mimo, když je vlastně na vozíčku. Ona se nemohla dostat k sobě domů, protože měla moc příkrou příjezdovou cestu. Ona se nemohla dostat přes práh, nemohla se dostat do sprchy, nemohla se dostat do obchodu. A to pro ní bylo strašně těžký, ale postupem času se na to začala zvykat a byla ráda, že je v Austrálii, kde je to hodně pro vozíčkáře přizpůsobený. Pořád ale strašně bojovala a taky neustále cvičila. Postupem času se do jejich ochrnutý druhý poloviny těla začal ale dostávat movement, pohyb. Začala dělat malý kručky k tomu, aby se znovu postavila na nohy a během dalších let to úplně dokázala. Momentálně, úplně normálně, chodí, může dělat v podstatě skoro cokoliv, kromě vyloženého běhu, může jezdit na kole a i přesto, že má pořád trochu kulhání, trochu pořád jako kulhá, tak to na ní v podstatě nepoznáte. Nebo aspoň vzhledově. Samozřejmě má různý problémy, kde třeba ona nemůže ovlivnit, kdy jde na záchod, a tak má docela často, vlastně skoro každý den, i klidně několikrát nehody, a to je jedna věc, kterou prostě musí žít. Ale myslím si, že oproti tomu, v jaký situaci byla před 11 lety v roce 2013, kde padala bez padáku ze 4 km, je tohle to opravdu skvělý výsledek. A teďka cestuje a žije vážně skvělý život. Chodí do různých podcastů, rozhovorů, vydala svoji knížku The Girl That Fell From The Sky, holka, která vypadla z nebe, přednáší o svých zážitcích, myšlenkách a je z ní vlastně influencerka. 2. června 2023, to znamená přesně 10 let potom, co vyletěla původně na tu cestu, přidala stejnou fotku se svojí kamarádkou Jenou, její celý jméno je teda Jenna Mrdak a je to vážně hustý, jak prostě se z toho dostala, jako je to úplně neuvěřitelný příběh. Děkuji vám moc za sledování, podívejte se na moje další videa, které mám na svém kanále a uvidíme se u toho příštího. Zatím ahoj!